Dobrý den, mé jméno je Michal Prusek a dnes se nacházíme na jedné z poboček Demonstrate. Dnes bych vám chtěl představit nový ekologický velkoplošný materiál Packwall. S jehož prezentací mi pomůže můj dnešní host, pan Lovětinský z firmy Flexibaum. Dobrý den, já bych vám rád představil desky s názvem Packwall. Jedná se o ekologickou alternativu desek na bázi dřevěné štěpky, akorát my je vyrábíme z recyklovaného materiálu, z tetrapakového papíru. Jako hlavní vlastnost desek Packwall bych chtěl zde vypíchnout poloviční nasákavost vody oproti jiným obdobným materiálům na bázi dřeva. Druhou vlastností, která je klíčová pro desky Packwall, je útlum hluku. Často se nás zákazníci ptají, jak je to s prodyšností našich desek neboli porovnáním prostupu vodní páry deskou oproti dřevěným. Tato prodyšnost je u našich desek zhruba o 30% lepší. Desky můžete standardně řezat běžně dostupnými nástroji pro dřevěné materiály, vrtat, frézovat, ohraňovat, tak, jak je běžně řemeslník zvyklý. Klíčovou vlastností také je ekologičnost těchto desek. De facto pro výrobu se nepoužívá žádná chemikálie a zpracováváme jenom recyklovaný materiál. Když se dívám tady na tuhle designovou variantu, tak poznávám některé nápisy. Můžete mi říct, z čeho je deska vyrobena? Všimnul jste si správně, deska se vyrábí z použitých nápojových obalů, neboli krabic od mléka, džusu a tak dále. Výroba, vlastnosti a výhody těchto desek, to už jsme si popsali. Pojďme se nyní podívat na výrobní formáty a výrobní modifikace. Základním formátem těchto desek je klasický překližkový formát 2500 na 1250 mm. Ovšem k dostání máme i varianty půlené, to znamená 2500 na 625 mm. Tento materiál naši zákazníci nejčastěji používají pro stavební a konstrukční účely, jako jsou příčky, konstrukce podlah, záklopy střech a jiné dílčí aplikace. Co se týče výrobních modifikací a kvalit povrchu, máme celkem tři možnosti. Prvním a základním je deska Packwall Basic, která je z obou stran potažená kartonovým papírem a je určená především pro stavařské a konstrukční účely. Druhým případem už máme designovou variantu, kdy na jedné straně je použit vícegramažní pergamenový papír a na druhé straně dále klasický kartonový papír. Třetím a nejvyšším stupněm designu potom můžeme objevit Packwall design panel, který je z obou stran potažen pergamenovým papírem a strukturu tetrapekové drti můžeme tak vidět z obou stran. Tento materiál je vhodný i pro další zpracování povrchové úpravy, například laminováním či dýhováním, které si můžete zajistit sami ve vaší dílně, případně přes služby Demos.